Ahoj, opět se vám hlásí doktor Rozec s dalším dílem ze hry Stellaris a z našeho Let's Play DLC Necroids. No, my jsme to teda na streamu pořádně rozjeli. Chvilku jsem myslel, že budeme jenom tak něco málo tady stavět a budovat a vymýšlet a čekat, co se bude dít. No a nakonec jsme vlítli opět do války. A válka to není zrovna malá, protože... A to si troufám, teda, když na to koukám tady vlastně říct, že je to válka o více jak polovinu galaxie. Protože válčíme společně s našimi spojenci, Hidary, Hegemony, proti Sandarské lize a jejich spojencům Omni Prime Intellect. Takže když si vezmeme to jejich území, nebo celkově všech území, všech zúčastněných stran, to se táhne takhle, tady, takhle, tak je to víc jak polovina celé galaxie. No a do toho ještě Sandarská liga válčí s Vesary Holy Foundation, takže ty tady taky válčí, ty tím zabrali Vesařanům teda sakra soustav. Možná válčí ještě někdo, nejsem si jistý, jestli tady náhodou... není ještě nějaký konflikt někde, vypadá to, že asi úplně ne, no každopádně my válčíme tak, že jsme víceméně doválčili, respektive můžeme dokončit tuto válku už kdykoliv, už dlouho jsme mohli, už pár let, mám takový pocit, možná rok, dva, já ani si nesíhám všímat toho letopočtu, který je. Ale můžeme to dokončit, získat všechny soustavy, co jsme chtěli. Bohužel jsme tady pěkně šikanováni na několika místech a mně se to vůbec a vůbec nelíbí. Předně nejhorší šikana probíhá zde, tady na území Sandarské ligy, kde jsme zabrali jako docela dost soustav. Až sem, tady už mi to zabrali, tady už zabrali Vesařani, kteří s nima válčili a teď mi to sebrali Hydařani i tady pár soustav. Což mě strašně mrzí, zrovna tahle soustava, ta Zafa, protože tam mají oni megastrukturu, vědecký Nexus. A já už to nemůžu claimovat znova, pač je to našeho spojence. Takže to se bohužel nedá, no ale co je na tom nejhorší, je, že Sandarská liga, oni mají skokový pohony, takže můžou skákat třeba odsud, sem, jo, sem. Nemusí dodržovat tyhle dálnice. A my máme taky teda. Ale my válčíme v podstatě strategii máme málo, ale za to hodně početných flotil. Oni mají hodně, zase méně početných flotil, protože ty jejich velmi početní jsme rozprášili ve většině případů, nebo Hydařani, nebo případně, i když Vesařani asi moc ne. I když Vesařani jako zabrali půlku jejich taky území, třetinu možná. A tady mají teda jednu z největších flotil, zatím svých 20 tisíc, tady mají pár takových menších flotilek, což jako je sice hezký, to zničíme, problém je, že oni mají prostě tady, jo, a skáčou furt a já tady jedna flotila 55 tisíc, já bych to musel rozdělit, což asi pravděpodobně uděláme, respektive já tady posílám naše další, tohle tam letí taky? To tam letí taky. To tam neleď, to mi tady začíná docela vadit. Já to zruším, tohlensto. Nebo ne, to tam pošleme, ono jsou malý tyhle lodi. OK, dobrý, tam pošleme. No, tady je jedna federační flotila, jedna federační bitevní loď a mě tady zavazí, protože já si vždycky myslím, že to je moje a chci to spojit a není to moje. Tak, to je jedna věc. Druhá věc je, obsadili jsme červí díry. Červí díry vedou sem. Sem do soustav nepřítele Omni Prime, kde zabíráme soustavy, které máme naklejmovány, tak pravděpodobně tahle flotila dekola by se měla vrátit sem. Tohle taky naše naklejmováno, nebo to není naše naklejmováno? Tohle je naše naklejmováno, OK. Stálo to docela dost influence, tady jsou Hydařani, tady se teďka schyluje asi k velké bitvě, protože tady je, no velké, no, byly velké bitvy na streamu normálně, jsme tady bojovali 60 tisícový flotily proti 40 tisícovým a ono, ještě větší bitvy přijdou, tady jsou pitokové, mají 100 tisícový flotily a přijde krize, že jo, za chvilku, takže to bude zajímavé, ale každopádně my máme Juggernauta mimochodem už taky, největší loď, která tady je, Juggernaut. Soranský Juggernaut o síle 20 000 zvládne
flotilu. Teď teda útočí na stanici. Bude podporován brzo Kristýninou flotilou a zde je taky generál Demon Master, pěkně starý generál Demon Master se 76 let, který musí dobít planety. Já mám tady tyhle ty soustavy, tady je mimochodem další červí díra, ze které my proudíme a zabrali jsme spoustu soustav. Tady ještě víc než na té druhé straně. Všechno je to naše. Problém je, že všude jsou planety a problém je, že já ty planety musím zabrat, že jo. Takže, tohle ta vědecká loď může tohle to vybrat, tak. No já to nechám asi běžet chvíličku takhle, tady máme dva nezaměstnaný jastůny. Nevím, jestli chci envoje dávat někam, ale teoreticky bychom mohli, počkejte, tady sandařani samozřejmě útočej. Tady mi samozřejmě sandařani útočej, tahle loď by mohla plout sem. Envoj bychom mohli poslat do federace možná ještě další, máme jeden volnej, tebe tam pošleme. Ono nám to začne dělat cohesion. Ono nám to začne dělat cohesion a... jo, oni tady útočí všude možně. Tahle stanice se ubrání sama, ne? 3400 proti těmhle s těm. Úplně v pohodě, takže já vyrazím sem. Tak. Je to trošku tady velmi, trošku velmi nepřehledné, kde kdo je. S kým, kde bojuju a tak dále. Takže to je docela velká sranda. Pustíme to, tak planety, počkej možná, oh shit, to já tady nic neudělám, počkejte, hele, vědu prvé, jasně, Elgate jsme dodělali, myslím, že máme komplet už Elgatey, naši spojenci je mají skoro taky už, takže proto jsem na to šlápl trošku, abychom je měli rychleji, i když nevím, jestli teďka můžu uvolnit nějaký flotily, aby jsme řešili cluster. Nevím, jestli je úplně vhodný navíc za chvilku, no 10 let, no, to bychom mohli vyřešit do 10 let cluster. Co, asi rakety dáme. Tak, dáme rakety, zkoumejte rakety, tak, máme... No, a teď mi to otevřelo Elgate Activation, novou technologii, myslím, že jo, nebo je to... Ne, to není ten, to, nebo je to? Prčit se netrefím. Ne, to je technologie. To je technologie. Já bych normálně poslal nějaký suroviny do sektoru, ale mně se nechce upřímně. Tady je 7 hesukarů, proč se tady tvoří hesukaři samozřejmě? Ty vole, to ne, netvořte tu hesuka. Vy vidíte, ještě tady děláme roboty. Yikes. Takže, prosím pěkně, kolik je tady otroků? Moc ne, to nevadí. Roboty přestaňte dělat, děkuju, co potřebujeme? Krystaly nejsou. Takže to nahraďte krystalama. Ty jsou ještě někde dole, ne? No jasně. Nahraďte to krystalama. To za prvý. Za druhý. Chybí tady housing. Postavte mi tady luxusní rezidenci. A nevím, jak vyřešíme ještě tohle tu populaci. Musím někam poslat. Ale zatím dobrý. Zatím jako nejsou nespokojení úplně. Tady. Taky, 4 roboti, a ty už se tady nestavějí, tak je to dobrý, ale furt je to docela... Počkej, můžu roboty z Talrabu poslat na nějaký ty nový planety? Máme na těch nových planetách nezaměstnaný, nebo volný pracovní místa? Nemáme, máme tady spousta nezaměstnaných. Tady máme nějaký volný pracovní místa, ale všechno specialisti, okej. Tak na planety, kde jsou volné distrikty. Zde. Jo, zde. Tyrim Prime. Tak, pošleme tam roboty. 1, 2, 3 tam třeba pošleme takhle. Tyrim Prime. Výborně. A postavíme tady... Tohle upgradeujeme ještě. Housing jim tady postavíme. Energy credit tady postavíme, tak výborně. Jako já to dost často nechávám na tom počítači, jo, to je...
to je asi jako docela občas v pohodě, ale ten počítač dost často taky dělá naprostý kraviny, takže bohužel není vždycky možný to nechat jenom na počítači. Tak, proč tady mám tohle, to nevím, ale budíš. Spotřební zboží 430 do plusu, do prčic, to tady zmíníte na něco, co tady chceme dělat. Je tady energy, ten tady je, district jeden chybí, pravděpodobně housing, ministerstvo produkce tady není, co bychom tady mohli udělat. Tak tady vidíte ministerstvo produkce, děkuju. Tak a můžeme prodat nějaký, kolik máme toho spotřebního zboží, můžeme prodat nějaký spotřební zboží za energy kredity, to znamená, to samé to můžeme udělat sídlem třeba. A dobrá, jak jsme na tom s kapacitou naval? Já myslím, že tady jsou, tady mám velký loděnice, těsně vedle, tady mám velký docela loděnice a už tady nestavíme. Tady bych mohl, to pustím pomaličku, tady bych mohl něco postavit, třeba Total Titan Assembly a Colossal Assembly, to by se hodilo. A pozor, tady se válčí. Jo, to je tady ta soustava. To je, kdo to je? Dekol? Ne, Dandy. Si vás pletu na streamu, jsem si vás furt pletl. Kde má silnější flotilu? S tou ustoupil. On je rozdělil normálně, on je rozštěpil. Mi to přijde. Ne, tady je, ok, rozštěpil. Tak, zajď sem a pak se vrať zpátky. Tady jsme se setkali, naše bitevní loď jedna by mohla zautočit na ně, děkuju. Tak. Proti třem korvetám? OK. Odvážný krok. Sandarské ligy, ale velmi marný. Odpor je marný, budete všichni asimilováni, dobíte to zpátky. Potřeboval bych vědeckou loď. A tady máme vědce dokonce. Takže ty mi skočíš sem a pak začneš zkoumat ty projekty, technologii. Myslím, že jako to není úplně nutný ve smyslu, že bychom potřebovali ty technologie. Oh, počkej, co jsem to vyskoumal? Autonomous, to byla automatická technologie. Oh, show. Jo, to jsem doskoumal tím, jak jsem proskoumal ty trosky. OK, tak vy se rychle vraťte, jo, tady. Autonomous Ship Intellect. To byla nebezpečná technologie mimochodem. Já teďka v podstatě na co čekám je na dobití těch planet, že? Tady si to urychlíme skokem. Alpha Array je jejich hlavní planeta. Oni jsou roboti? Oni jsou všechno roboti. To jsem zvědavý, jak to bude fungovat v rámci Soranskýho. Tak, General Demon půjde se vylodit. Jak to bude fungovat v rámci soranskýho rozmnožování, to nevím. On zdrhl sem, nebo jsme je porazili? Zdrhl asi, co? Bychom je mohli pronásledovat a mu chci rozdrtit ty flotily. Tak, kde to tady máme ještě naklejmováno? Ještě tyhle dvě soustavy máme. V pořádku. Tohle bych mohl taky naklejmovat, když už jsme u toho. Aby jsme to měli spojený. A možná i tenhle zbyteček bychom mohli naklejmovat. Influence, jako máme příjem, to je dobrý. Počkej, což to bylo? Tyhle dvě, jo, jo, jo. A tohle nemůžeme, to mají hydařaní už. To jsou sviňuchy, halejte se. Si to tady proklejmovali. Dobrá, takže takhle a pak sem. Tak, tady máme myslím, že další nějaký bitevní lodě. Tady toho je spousta. Nový fungl, nový, kolik je? 14 bitevních lodí. Nová víceméně flotila. Ta padne pod správu nového admirála. To se mi líbí. Hull points, weapon damage, yep, je krásný. Admirál Melfin povede tuto armádu společně s výsadkovou. Tady tady jsou, počkej, tady máme ještě. Tady vytvářím novou pozemní armádu.
Potřebujeme se podívat, ale jak si povede generál Demon Master proti... Oh, to je dronová armáda. To už nebude tak jednoduchý, jako v případě Sandarské ligy. My jsme zařadili nové vojáky, nový typ vojáka, kompletně vylepšeného, umělého, klonového. Máme klonovaný Soraniany, soranské nekromágy. Takže ty teďka bojují na Alpha Ray, hlavní planetě Omni Prime Intellect, nejspíš. Nebo to byla Sektor. Ne, hlavní planeta to je. Tak jsme dobili hlavní planetu. Dobrá, generál Demon musí skonsolidovat své síly teďka. My použijeme náš skokový pohon k rychlému přesunu sem. Oh, tady je generál Dayon ještě. Tady je generál Dayon. Vy pojedete dál. Kam s generálem Dayonem? Tady mám všechno zabráno. Počkej, tohle nemám zabráno, protože to zabrali vesařani těsně přede mnou. Tak to jsem zvědavý, co z toho jako bude pak ve výsledku. Až skončíme. Až dáme mír. A já přemýšlím, kam s generálem Dayonem. No možná ho tady zatím ještě nechám. Jak je na tom dobře generál Dayon? Je na tom dobře? A morálka armády. Mimochodem, kde se bojuje teďka? Tady zase... No, zase tady, ok, dobrá. Spojte tohle. Co se děje? Casus Belli, jo, to víme. Tak, technologie rakety, ano, v pořádku. My tady máme ještě... Jo, tak dejte ten pokročilý habitat. Ne, kinetic artillery, to jsem chtěl dokončit ještě. Tak, mír. Sandarská liga a vysařani uzavřeli mír. Holy shit. Sandarská liga jim darovala nezávislost, takže vznikla Vesarská liga, která je vlastně jakoby spojencem Sandarské ligy. Na to jsem nikdy moc nehrál, na tohle, že bych daroval těm dobitým územím nezávislost s tím, že by byli mými třeba vazaly. Mně jako upřímně to přijde až moc velký bordel. Pak, nevím. Přijde mi to až moc velký bordel. Co máte? 4 specialisti a Decision, Trium, Atmospheric Deodorizer, Single Colony, Immigration Pool 30, ne, jděte táně, to nechci, nebudu vám dávat specialisty, když jich mám málo. Dobrá, takže tahle flotila je připravena, to znamená podnikne průnik přes červí díru na Roskan. Naše armáda nová, máme nějakého nového zajímavého generála, ani ne, takže Dayon, generál Dayon se přesune, yes, a bude velet této armádě zatím a taky se přesune na Roskan. Trimi, rostoucí nezaměstnanost, no, ale na kterým trimi? Je tady 6, no jo, no, to je, no, to je pravda, co tam je? Teď mám furt roboty do prčic. OK, já to musím smazat z těch... Ministerstvo produkce tu máme, že jo? Ano, máme. Můžeme ještě jeden City District, to je dobrý. Teoreticky já bych mohl udělat decision, prozkoumat planetu, abychom zjistili, jestli tam nejsou nějaký nový ty distrikty v podstatě. Nezvýší mi to kapacitu, ale odemkne mi to případně možnosti. To je dobrý, ale tohle z toho robot assembly musíme zaměnit za něco novýho. Já bych byl pro Stronghold, pač mi to přidá nejvíc kapacity pak. Na tu nezaměstnanost musíme řešit teda navíce. Oh, na naší hlavní planetě stoupá kriminalita. Tohle spusté. Debris analyzed. To děláme tady, že jo? Jo, tak pojďte analyzovat i tohle všechno. Pojďte dobít tohle všechno.
Jo, tady se vrací zpátky, to se mi nelíbí. Jo, vezmu tady, když tak dokleští, uvidíme. Když budu... moje flotila pojede odsud. A pak, když budu tady, tak on vlastně nemůže nikam. Tady ho zaženeme do kouta. A když já budu tady veprostřed, tak on může jenom do těch okrajových a já to mám vždycky jeden skok k němu. Takže ho vždycky odchytím. A to je Omniprime, ti nemají skokový pohon. Vysařeni mi zavřeli hranice, to je OK. Tady se nám ještě tvořila taky nová armáda mimochodem. Tady podnikali nějaký průlo, jako útoky skrz tohle sto. Skrz tady pitoky, ale to jsme zastavili. Pepíkova flotila se tam pustila do boje, naštěstí nezapomněla jak na to. Tak dáme 5 let k životu našich vůdců, vládců. Tak, naše flotila se vrací, nová flotila je zde ještě ke všemu, takže by mohla letět tudy taky. Tady už žádný flotily nemají. Já je nebudu dobývat rozhodně celý, protože na to nemáme čas, ani na to nemám už jako upřímně náladu. To dobývání je dost jako otravný s tím počítačem, protože on tvoří spousta malinkých flotilek a stíhá to všechno ovládat a stíhá zabírat všechno. Což je docela nepříjemný. Takže radši nějaký rychlejší výpad, rychlejší válku ve stylu uzmu si pár soustav a za chvilku si zase uzmu pár soustav a za chvilku zase. Tak, tady nám poslal Parchant výsadek nějakej. To nevím, co se snaží. To byla rychlá invaze, protože oni tam nic nemají. A nemůžu shiftovat tohle, protože ono to nefunguje. On vždycky zaútočí na tu poslední. Na shiftovanou. Což škoda. Tenhle bug je tam už dlouho. Nebo nevím, jestli to je úplně jako bug, ale... Tak ho vezmeme úplně do kleští teďka. Vezmeme ho úplně do kleští. Hele, on se vrací samozřejmě. Jenže to bude překvápko, protože tady... proti němu vyrazí naše flotila velká. Trimi, co jsme tam našli? Hele, další energy kredity jsme tam našli, ty tam nebyly. Poušť tam byla, Searing Desert. Ne, City District. Ne, Generator District plus 2, jo, takže postavíme tady tenhle stand, tak jsem si to myslel dobře. Dobrá, tady se bojuje. Piu. Titán pálí, ten náš titán mimochodem tady. Krásné, zničeno, poraženo. Vy vpřed, zničte tohle, ty se posunul sem, to je krásný. Skok, sem nemůžeš, tak sem a pak vyraž sem a tady budeš dobývat tyhle planety. Tady máme jednu bitevní loď, která mi tady zabírala nějaký soustavy. Tady máme všechno zabráno. A můžu ještě dál claimovat, ne? V podstatě máme influence, dobrý, máme 80, už je drahá sranda. Ale proč ne? Když už to máme, tak proč to nezabrat, že? Studie dokončena, kinetická artilerie, planetary build speed. Armor hit points dáme. Tak, co na těch planetách? Na Andaku je obrovská nezaměstnanost ze sukarů. To je prostě... A tady se furt tvoří hesukaři. Mám já tady. Žereme je, nebo jako co se... Počkej, tady ne. Tady. No jasně, žereme je. Na Sorany. Postavte tady komplex asi. Máme sem... Nebo komerční zónu, to zaměstná 5. To je taková vždycky záchrana, jako.
17% kriminalita. Je dobrý si dávat pozor, jako když to bude přesahovat 3 nezaměstnaný, tak už tam pak můžou vznikat problémy na těch planetách. Tady máme spousta distriktů. Hele, dej mi tohle z toho. To je speciálně nějaká věc, já už nevím, kde jsem k tomu přišel. Planetary Prospecting, je to rozhodnutí na planetách. Můžete zaplatit 500 energy kreditů, 25 influence a ono vám to tu planetu prohledá a najde to vlastně jakoby 2 nový distrikty. Buď to vám to odemkne City District, Generator, Mining, anebo Agriculture, že jo? No, tady koukám, že by to chtělo Agriculture. Tak, neprošla rezoluce. Co vypadá? Repeal Military Readiness Act. Dáme tohle z to. Workers Political Power plus 10%, to se mi možná nebude líbit, ale... Ale spokojenost dělníků, to by bylo docela dobrý. Support. Tak, posuneme to hnedka na první místo, budeme hlasovat o tomhle. Máme obrovskou diplomatickou tíhu. Máme nejvyšší tíhu v celé galaxii, no. Tak, tady jsme dobili všechno. Další soustavy na dobití jsou zde. To pozdáme tak, že tam nejsou tyhle ty čárky, nebo tyhle ty hroty na tom hexagonu. Když tam nejsou, tak to znamená, že tam je nějaká planeta nebo habitat. Tady se vrací se svou flotilou. Já se vrátím taky semhle. Počkej, kdy... Nemám nějak moc flotil najednou. OK, dohromady. Jo, tahle se byla tady vlastně. Okay. Už se v tom orientuju trochu. Ach jo. Dobrá, no já teďka čekám v podstatě na dobití. Ale ty planety se trochu srovnaly už. Tady rozhodně můžeme zastavit produkci robotů. To tady je fakt zbytečná záležitost. Postavte tam komplex. Upgradeujte ten komplex, jak jsme na tom se surovinama, krystaly nejsou. Takže tady udějte ten krystal, co se tady tvoří, děkuju. Tady na habitatu máme 3 nezaměstnaný roboty. Furt, ok. Jedno pracovní místo volný, co je volný, klerk. Stavte tohle, my budeme mít zase problém s tím, s sprawlem. Empire sprawl bude obrovský, jakmile to dobijeme. Tady je 7 nezaměstnaných, ale už se tady něco staví. A prosím pěkně, takhle staví počítač, když to necháte na něm. Ty vole, to si dělá srandu. To si dělá ze mě kozy, ten počítač. Ale že by tu postavil grid, to neudělá, jo? Že by tu postavil energy grid, protože tady je 8 těch... 8 generátorových distriktů. A Energy Grid pak dělá 15% Energy Creditů z techniků, z pracovních pozic. Tady prostě nepostaví. Jo. Ach jo, ne upgrade, rozhodně ne. Tohle já nepotřebuju, to je mi k ničemu. A dáme tady i Mineral Purification, to je to samý akorát pro minerály. Sice jako úplně nepotřebujeme, máme 11 minerálů měsíčně, ale... Stronghold tu postavte. Tak. Co zde? Tady jsou roboti, to nechci. To rozhodně nechci tady. Jak to tady vypadá? Na habitatech já nikdy nevím úplně co stavět. Protože oni jsou trochu jiný. Jak to jako nakombinovat ty budovy? Protože mají jiný distrikty a to dělá hodně bordel. Nevím, jak tam dát. A tam dám další administrativní tu. Počkej. Jak to, že to máme odemklý?
5, 10, 15, 20, 25 a my máme 21 populace, jak tohle může být odemknutý? To má být zbouraný. Možná proto, že tohle nefunguje? Že to jako ne to? Jako, že to neběží? To je divný, ne? What? OK, to je zvláštní. Dobrá. Tady máme 8 nezaměstnaných. Holy shit. Můžu postavit víc? A to máme upgradeovaný tyhle z ty megaplexy už. Oh my god. Můžu postavit víc těhle z těch... Asi tady zrušte už tu. Zastavte population. Stop pop growth, reduce stability. Shite. Budeme muset přesidlovat, nový světy získávat. Dobrá, zahajte osidlování asi nových světů. Počkej, co to bylo za planetu? Tohle je Gaia, to je Alpine svět a tohle je Arctic World. Ale co tady je? Soranění, ok. Tady byly někde nové planety, myslím, že tady je nová planeta. Arid, ok, kolonizovat. Soranění nebo... Variatus. Ne, ty mají jenom 45. Jo, ty preferujou ten Alpine. Oh shit, vlastně vidíte to. Kolonizujte tohle. Desert, okay. Ještě tady byla někde nějaká planeta, tady jsou dvě planety, tady je jedna planeta úplně vzadu, Arid. Tady jsou dvě, tady je habitat dokonce i. Arid, kolonizujte, colonize, Soran, yes. Kolonizujte dvě planety, budeme to přesouvat sem. Tady je co? Desert World, okay. Máme tady planety ještě, můžeme to kolonizovat, no. Případně to pošlem na ty huby asi. A možná by to chtělo teďka ale s tím něco dělat, protože 8 nezaměstnaných je docela dost. Máme někde nějakou malou prázdnou planetu, kde máme pracovní místa volný. To je arktický svět, ale to je savana. Savana by šla možná. Savana by možná šla, sem pošlem 3 lidi. Kolik je tady? Klerk, OK. Takže odkaď to bylo? Co to je za svět? Krikity. Krikity... Pocať. Tak. Pošleme tam. Tady nezaměstnaný. Raz, dva, tři, čtyři. To by mohlo stačit 4. Aspoň to udělá nějaký. Když se tak vyrovná, řekněme, kde ten krikity. Tak. Dobrá, ty by tam mohli začít pracovat. Srovnat se nějak. Že teď dělám droidy ještě. Ne, nezastavte droidy. Jesus, fuck. Ministerstvo produkce to udělejte. Jo. Ministerstvo produkce podporuje tvorbu Aloysia Consumer Goods, nebo že bych to jako asi potřeboval úplně, ale nebo ne, krystaly tady udělejte asi, že jo, krystaly jsme furt v mínusu. Jasně, krystaly. OK, dobrá, konec tohodle. To mě zase tolik úplně nebaví, planetary build speed, jasně, prd to, co jsem tam dal? Ne? Oh no, já jsem něco dokoumal, protože jsem... Dokoumal tohle, OK. Dobrá. Tak, výsadky, šup tam s nima. Kolik tady je obránců, snad ne moc. Oh, to bude zajímavý. To demon možná nepřežije. Tak počkej, možná dostane novou... Dostane posily tady z téhle armády, nebo to zabere tahle armáda. Na habitatu nic nebude, tak zautoč na tohle prvé. Tady to probíhá jak? Hele, on zdrhl sem, dobíte to, děkuju. A udělejte trošku, kdo to je? Dekol, udělej surprise, útok sem. World invasion, útok, krásný útok. Má čistě klonové armády. Čistě klonová armáda. Počkej, to bude pak lepší takhle. Tady nikdo není. Oh, 379. Pojďme dobít tohle jako první. Tak, výbordelně. Hele, tady se nevejdou lidi dokonce. Minus 1, oh shite. Musíme tady postavit...
A tady už je Paradise Dome dokonce. Oh la la. Něco musíme zbourat a tím něčím bude pravděpodobně genetická klinika, která nám sice dělá amenities, ale zbytečně nepotřebujeme, aby ta populace už tolik rostla tady. Takže mi tady hoď luxury residency, což mi připomíná, že bych to měl udělat asi na všech už přelidněných planetách, nebo planetách, kde už je docela dost populace, zrušit genetické kliniky, nebo ty revitalizační centra, aby nám tam nerostla tolik populace. Nože, to bude pro dnešek všechno, Helitise. My máme ještě nějaký čas, máme ještě tady exhaustion, vyčerpání válečný na 70%, tak to se pokusíme dohnat tady dobývání těch planet. Možná už, jak se uvidíme znova na streamu, tak už to bude hotovo, všechno, nejspíš. Nebo možná to nechám těsně před tím uzavřením toho míru. To bych mohl, no, že... že to uzavření jako míru ve skutečnosti, pokud to teda neproběhne nějak automaticky omylem a já nestratím všechno, co jsem dobil, tak to nechám na stream, aby jsme to viděli živě. A jinak to bude vše. Další stream proběhne... Co je dneska středa? Proběhne v sobotu. Zhruba tak nějak ve 7:45 večer, v 8 večer začne druhá část streamu, kde bude Stellaris. Jinak stream začne od 18:00 na twitch.tv/doktorz_s_anno1800 a pak bude následovat právě Stellaris. Pokud se vám video líbilo, dejte prosím like nebo napište něco do komentářů. Já vám tak moc děkuji za sledování tohoto videa a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.